chce trefit odkytou svatiny českého týmu. Škrlová, Exnerová, Minková, Kaltonková, Neubauerová a Erbenová. Minková vyhrála body, Erbenová. Kaltonková přišla o puk a hraje ve střední třetině. Neubauerová nahazuje do útočného pásma. Mlínková. Pojďme, je potřeba střílet. Je to 2 góly. Teď dobrá střela, ale zase ruská brankářka na místě a zase to není moc. Opět rozmíška obranky, ty nevy pracují. Začali to jednoznačně Rusky, které se tam pustili do naší hráčky a pak už to šlo dál. Tam ale Mlínková leží na ledě a stále schytává rány do hlavy, to není moc fér. Samozřejmě Kaltonková s Neubauerovou tam jdou na pomoc. Ano. Prostě to nic jiného nezbývalo než přijít. Bohužel i tohle je současný ženský hokej, protože pod obranu to mnohdy nejde. Samozřejmě na jednu stranu jsou nervy a zklamání, frustrace z toho, že jsme ten zápas nedotáhli do nějakého lepšího výsledku, ale to, co tam bylo před brankou,